Ahoj lidi, mám pro vás tak převratnou zprávu, že se na začátku ani na konci normálně nebude intro, ale možná do toho dám nějakou příjemnou hudbu, protože hádejte co je. Mám nový popl, sice teďka zrovna na něm nejsem, ale prostě jako úplně strašně epický, já jsem z toho úplně v prdeli. To je jedna věc a ta druhá je, no vyslovila jsem se jedný moc hezký holce a řekla, že jo, ale počkej, to vůbec semka nemám víc, takže už blbnu. Tady mám Facebook, tady tohle, nevím co to je, ale dám rozhodný křížek, jestli mi to nelíbí. Vidíte, mám svou skupinu a dáves skupina a prostě úplně strašně epický a já jsem z toho totálně v něčem, protože jakože to snad není možný. Komši od Terrari, Super Jasák, Kubakuna, Inari 07. Jako prostě jako úplně šílený a úplně jako hustý, jakože. Jo, takže jako abyste viděli. A jako prostě, já si teďka prostě jdu nahrávat. Jako teďka jako nejspíš, teďka se na to dívat a už ten kompl mám, jo, ale doopravdy já teďka v tuhle tu chvíli teprve nám známý nám semka jede, aby mě zpravil ten kompl a zrovna se podívám na seznam. Jestli to tam už je. Jestli mě ho nepsal. Takže dámy a pánové. Tak. No. Ježišmarja, tam je něco trošku špatně ještě, že? Nebojte, heslo vám doříkat, teda rozhodně nehodlám. No. Dva nový maily. Tak. Ale nic. Smaž. Ano. Tak. Špatná zpráva. Zatím ještě, ale on jako neodepisuje, ale jakože asi přijede. Tak nic. Takže jako přijede, už normálně mám teďka kompl. A jinak mě to dá kam už u jeho teďky spravit. Přeinstaloval Windows. To prostě. Tak lidi, zdar a doufám, že jsem do toho videa dal nějakou příjemnou hudbu. Čau!